Dneska jsem chtěla natočit nějaký videa a napadlo mě zrovna tohle. Tak, takhle KTM Factory Racing a HRC Honda Racing. A tímto bych naše video ukončil, ještě to rozstříháme, aby to bylo na 2 půlky. Tak, ještě se takhle podíváme. Tak. Takhle to. No. Takhle. A tímhle naše video končí, takhle, že jsem to rozstříhal. Takhle vidíte. A to je konec. Takže lidi, čau.